Tak, ahoj, vítám vás u dalšího videa. V tomhletom videu bych vám chtěl ukázat, jak se zmenšit ve fotce. Je to takový menší tutoriál na Photoshop. Přednedávnem jsem tuhletu fotku, kterou teď na svých obrazovkách můžete vidět, vlastně vložil na svůj Facebook. Inspiroval mě k tomu taky jeden člověk tady z YouTube, který ho hodně sleduju. A k dnešní fotce budete potřebovat vlastně fotky dvě. Musíte si vymyslet kompozici, vlastně, kterou budete chtít vlastně spojit s vámi, nebo to už záleží na vás, jestli tam v té fotce budete vy nebo kdokoliv jiný. Já jsem si vymyslel právě ten džbán, takže v první řadě musíte vyfotit fotku toho džbánu a pak vyfotit fotku sebe v té pozici, aby to plus minus odpovídalo a pak to ve Photoshopu vlastně dáte dohromady. Takže k té druhé fotce jenom, kde budete fotit sami sebe, tam bych vám jenom doporučil fotit tu fotku na jednobarevném pozadí, pokud možno, pokud k tomu máte dostatečný prostory nebo zeď jednobarevnou. Já jsem k tomu použil zelený plátno, ale k tomu se dostaneme v dalších sekundách tohoto videa, takže já myslím, že to nebudeme prodlužovat a jdeme k samotnému spojování těch fotek. Tak, já jsem si otevřel Photoshop, dal jsem si tam vlastně fotku, ze který budeme mazat to pozadí. Tady vpravo dole se vám vždycky ukážou vrstvy, které tam máte. Tady vidíte sloupeček s nástrojema, se kterýma můžete pracovat. Já používám tenhle ten čtvrtý od zhora. Když na to kliknete pravým, tak si tady dáte nástroj pro rychlý výběr anebo kouzelnou hůlku. Můžete pracovat s obojím, ten nástroj pro rychlý výběr, s tím se mi pracuje líp. Takže dáme nástroj pro rychlý výběr a teď na té fotce vlastně vidíte, jak se mi to hezky označilo a jedeme dál. Tady se mi teď označilo i to, co tam vlastně potřebuji nechat. To odstraníte tím, když si dáte klávesu Alt a pojedete takhle, tak si vlastně odznačíte to, co tam chcete nechat. Jo? Klasicky deletem vymazáváte. Tímhletím stylem děláte úplně celou tu fotku a pak s tím budeme pracovat dál. Takže já tady zatím vymažu veškerý to pozadí, co potřebujeme. A přesuneme se dál. Tady vidíte, že na té fotce je stín, jo, nebo takovýhle malý úseky, ty dělám většinou ručně, když si to hodně zvětšíte a dáte si tady zase vlevo ve sloupečku nástroj gumu, jo, tak tady vidíte vlastně, že pak ručně můžete mazat. Když kliknete pravým na myši, tak tady si pak určujete velikost té gumy, vidíte, že se to kolečko zvětšuje. Jo, já tady na tyhle ty malé kousky si dávám co nejmenší, to jde. A dole si určujete tvrdost. Jo, když to dám na maximum a kliknu, tak vidíte, že to kolečko je hezky kulatý. Když to dám na minimum, tak vidíte, že tam je jakoby přechod. Jo, to já právě hodně používám takhle při tady těch. Když trošku přetáhnete, nic se neděje, ono to ve výsledku nepůjde tolik vidět. Jo, takže tady ty malé kousky si dělám ručně a jsem na to zvyklý, jo, určitě spousta z vás prostě, nebo spousta lidí, co dělají s Photoshopem, na to mají různý finty. Já tady ty kousky dělám ručně, vidíte, že trošku když přetáhnu, tak se vůbec nic neděje, jo, protože jak říkám, je to hodně zvětšený a ve výsledku to tam nepůjde tolik vidět. Jo, takže tímhle tím stylem vy si vlastně uděláte celou tu fotku. Tak, teď když vlastně máte celou tu fotku, to pozadí pryč, tak si otevřete vlastně tu druhou fotku, co potřebujete. To je v mém případě tenhle ten džbán. Tak, tady zase vpravo dole dvojklikem odemkneme. Vrátíme se zpátky k této naší fotce a tady, kdy máte vlastně vlevo nahoře ty sloupeček s těma nástrojema, tak si kliknete na to první, ten nástroj přesun a takhle tu fotku přesunete na ten druhý obrázek. A máte to tam. Když zmáčknete CTRL T, tak se vám to označí a vy si s tím můžete různě
takhle hejbat. Jo? Zvětšovat, zmenšovat. Jo, pootáčet. Jo, takže já bych to nechal možná takhle. Enterem potvrdíte, máte to tam. Tak, a teď vám ještě ukážu, jak udělat v té fotce, aby to bylo trochu věrohodnější odraz vlastně té postavy v tom džbánu. Takže to uděláte tak, že tady vlastně vpravo dole, jak máte ty vrstvy, tak si kliknete na tu vrstvu, kde vlastně je ta postava. Pravím, dáte duplikovat vrstvu, OK. Ta vrstva se vám tady duplikovala. Já si ji tady dvojklikem pojmenuju jako odraz. Tak, kliknete na, na tu vrstvu, kde máte vlastně ten odraz, dáte Ctrl T, abyste si to označili. Kliknete pravým a dáte převrátit vodorovně. A vidíte, že ono se vám to vlastně převrátilo a vy to přesunete jakoby do toho džbánu. Já to trošičku zmenším, dám to takhle, enterem zase potvrdíte a vidíte vlastně, vy potřebujete, aby to v tom džbánu bylo jakoby, aby to působilo jako odlesk. Takže tady vlastně, jak máte ty vrstvy, máte označený ten odraz a tady nahoře nad tím, když kliknete do tady toho, tady máte to normální, tady když do toho kliknete, tak já tady v tom si vlastně můžete vybrat různý styly ty vrstvy. Jo? Mně se tam asi nejvíc líbí vrstvat překrýt. Když na to kliknete, tak vidíte, už to vypadá jako ten odraz v tom džbánu. Jenom tady si můžete všimnout, že u toho džbánu jdou vidět ty nohy, to normálně, když si tady v levém v tom sloupečku kliknete na gumu, tak to takhle odstraníte, vymažete tady kus té ruky, jo, a můžete to jakkoliv trošku promazat, ty odrazy nikdy nejsou úplně jakoby celý, že jo, takže to takhle trošku promažeme a vidíte, že to hned vypadá věrohodnější, jo. Potom v následné úpravy dělám tak, že tady nahoře máte lištu a máte tam filtr. Já mám stažený doplněk filtr Camera Raw. Některé novější Photoshopy už to můžou mít v tom základu, já jsem si to musel dostáhnout. A když na to kliknete, se vám otevře další tabulka nebo další okno a vy si vlastně, tam se vám ukáže ta vrstva, kterou máte označenou a vy si tady vlastně můžete přidávat světla nebo ubírat světla. Vidíte, že ta fotka se, když přidávám, jakoby zesvětluje, nebo když budete přidávat kontrast, tak ta fotka bude kontrastnější. Můžete přidávat živost, přidávat víc černý, víc bílý, měnit expozici té fotky. Jo, a takhle to můžete udělat u každé té vrstvy, na kterou si tady vpravo dole kliknete jednotlivě, anebo když kliknete pak pravým, tak dáte sloučit viditelný a ono se vám to všechno sloučí a máte už jenom jednu vrstvu a tu pak můžete vlastně přes ten filtr upravit úplně celou a upraví se vám jak samotná ta fotka toho džbánu, tak ten odraz, tak i vlastně fotka té osoby, kterou vy jste tam vlastně vložili, jo? Tady to vidíte, že když budu přidávat třeba na té zřetelnosti, tak ta fotka se bude jakoby trošičku stmavovat, bude to zřetelnější. Když budete přidávat živost, tak vidíte, že ta fotka je už pak úplně jiná. Hned to vypadá prostě líp a věrohodnější. Takže takhle a to by bylo z dnešního tutoriálu na Photoshop všechno. Tak. Teď jste vlastně mohli vidět takový menší tutoriál na Photoshop, jak se zmenšit, jak vymazat pozadí a dát ty dvě fotky dohromady. Já věřím, že spoustě z vás to aspoň trošku pomohlo. Pokud byste se na něco chtěli zeptat, tak určitě pod tadyto video můžete vložit svý komentáře, můžou to být hejty, různý připomínky k tomu videu. Já sám nejsem nějaký Photoshopový mák, takže jsem vám jenom chtěl ukázat tak, jak s Photoshopem pracuju já. A myslím, nebo doufám v to, že to aspoň některým z vás tedy pomohlo. A pokud neodbíráte tenhle ten kanál a zajímá vás tenhle ten kanál, protože v tomhle kanále s váma vlastně mluvím o focení, o tom, co používám, natáčím fotky z dronu, takže pokud něco z toho
mě aspoň některý z vás zajímá, takže budu rád, když tenhle ten kanál, nebo hlavně mě, podpoříte odběrem. Zapnete si upozornění na další videa, aby vám nic dalšího neuniklo. A budu samozřejmě za to rád, takže my se jinak vidíme v dalším videu.